Do you feel the pulse? Takže čau lidičky, zdravím vás u dalšího dílu a pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Takže jo, dáme se do toho. Tady jsme skončili minule, takže jdem na to. Ty pítle. Ne. My jsme v prdeli. To jsme v prdeli. To jsme hodně v prdeli. Dej mi pokoj, ženo. To jsem plně posral. Docela hodně, ale. Budu muset sehnat co nejrychleji káru. To bude docela problém, jako jo. Ne! Nám bouchla kára. Ale dostali jsme se. Ty vole, kde máme tu kámošku naši? Kde se to ztratila? Ona spadla do řeky, jo? To si děláš prdel. Jdeme jí pomoct, jako no. Teď se to úplně mega zesral. To se nemělo stát, tyjo. Už oni jsou tady všichni, do prdele! My jsme ztratili kamošku, ona zůstala asi v tom autě. Ne, tady je vlastně za náma. No ty vole, tak ještě že tak. Doufám, že tu vylezu po těch schodech. To jsem úplně nejvíce to posral teďka. Hej, já furt mi to řve do těch sluchatek, chápu toto. Já se to mám fakt asi na těch 10, to bude lepší. No nic, ty vogo, dosral jsem to dobře, já jsem to měl přeskočit s tím autem, teď je to úplně nejvíc štreka a ti zombíci po cestě fakt super. Ještě k tomu, když jsem slabý. Nemám vůbec Twinkies, nic. Musíme sehnat auto, no. Už vidím auto. Výborné. Musíme se k tomu autu co nejrychleji dostat, jinak nás tu zežerou ti zombici. Ty vole, já jsem myslel, že je mrtvý, on si tu leží, vole, jako. Dává si tady svačinku, pičo na zemi, nové odpočívá. Ty vole, dejte mi pokoj, já už jsem nejvíc vyslablý v té hře, plně slabý jsem. Víš, tam je zombik. Musíme rychle nasadit do toho auta a ujet. Nejvíc jsem to posral s tím pick-upem, úplně nejvíc. Já jsem to měl přeskočit normálně s tím autem, přeskočil jsem to. Co se mi víc rozjedno? Co tady máme? No jejde, tam taky někdo. Další zombik. No nic, se dejte do auta. Jedem, ať se do prdele. Pojď, jedem. Or the wrath of almighty freaking god. Your guess is as good as mine. Co to kurva? What's the government response? Hello Kitty Volkswagen Golf. Ty vole, to je pro nějakou Barbie? To tu zanechala nějaká Barbie na tohle auto, ty jo. Kaj máme jet? Kde máme jet? Jedeme dobře? Vůbec nevím, jestli jedeme dobře. To prdel. Jak se dává ta mapa? Sakra. Jo, jedem dobře. Hustý. Tak jo, jedem. Zombíky tu poserem po cestě. Ty vole. Udláme s ním trošku mozeček. Ale zombí mozeček. Parchanti, já jsem to přejel, do prdele. Nebo ne? Do prdele, zase tam máme zombíka. Skopni ho! Hustý, zabila. No jedeme špatně. Já jsem debil. Kurňa. Prdele, kdo mi dal řidičák, pane bože? Víte, to je autíčko. Jedeme špatně. To auto tu ještě nebylo před chvilkou, ale ok, no. Asi někdo přijel na nakupit nebo na hřiby. Svině. Tady máme jet. Výborně.
píčo. Tak jsem debil. Jsme tady. Kde mají plot? Lily. Nějak divně načítá teda. Good, you made it. That one doesn't look so good. Moje auto. To je moje auto? Please to meet you. Come with me, son. We'll see. God damn it! We got enough trouble without bringing in another freeloader to use up all our medicine. A proč nemůžeme jít furt? Real nice, Alan. I offered them shelter. I'm letting them in. Us freeloaders have to stick together. Girl's got the common sense God gave a tree stump. You're worse than your brother. Come on, I'll give you the nickel tour. Dobré. Hlas v radiu. To byla přesně ta Lily, ne? Mama jí cní. I spend most of my time here, using the radio to coordinate everyone. No máte to tu docela pěkný a útulný, jako, no, mně by se to líbilo. Tu máte dusík, ty vole, nitro. To si asi namontuju do auta. Well, there's only so much anybody can do with canned soup and pork rinds. Seriously though, rule number one, all the food stays in here and it stays sealed. You wouldn't believe how fast rats get into things otherwise. Oh. We learned that one. No, dobré. Dělám si srandu z toho. Ne, nedělám si z toho srandu. Prožívám tu hru úplně nejvíc. Alan's been saying we should move to someplace bigger. But my dad's a carpenter, and he says we could build like a dorm room or something to get more space. How many people do you have here? To ona vypadá, jak kdyby měla 18. Except maybe my brother and my dad. They're out scouting for supplies, I think. I haven't heard from them in a while. Rest easy, sir. How do you feel? Somebody took a napil jsem se čajíčku, pokračujeme. To je fakt dobrá kamenská, ta hudba mě úplně uklidňuje. Mama jít s Lily, furt mama jít s ní. Asi, on má je zdechne, ne? To je náš kamarád. Všichni jsou v bezpečí, to je hlavní, ne? Tak kam jdem? Okay. I didn't want to say this in front of your friend, but fever is a bad sign, especially after a bite. Pastor Will's going to try and get Doc Hansen to come down and take a look at him, but if he doesn't get some antibiotics, he's probably not going to make it. If it comes to that, I promise Alan will take care of him. Bullet to the brain before he turns. It's for the best. Jesus, Lily, he's not a rabid dog. Don't you get it? More of us didn't make it than did. We can't be soft-hearted about this. Not anymore. We need medicine here anyway. You can't be sick. You understand? No one can be sick. So that's it, huh? Nice to meet you. Would you prefer to be shot in the face or kicked out on your asses? No, it's... Okay, look. We're barely hanging on here as it is. Medicine was some of the first stuff to run out. We don't have any to spare for your friend. I'm sorry. That's just the way it is. What if I find some more? Will that help pay our rent? Yeah. Okay, sure. If you can find a place to get more medicine, I'll make sure your friend has a place to stay. His name is Ed. I know. If you need to resupply before you head out, check the locker. Nobody minds if we're getting shit done and you need extra stuff. Just don't take shit you haven't earned. Co vám tu můžu dát víc? Dobrý, tak jsme se dozvěděli, že náš kamarád Eddie Sheeran je nemocný. A potřebuje nějaké antibiotika nebo co? A že když to nesaženeme, tak prostě... Nepřežije, no. Tak bomane... Dobré, takže musíme najít nějaké léky, no. Oblast, obstarat léky. Takže tady v první barák. Pojedu s autem, ať jsem v bezpečí. Svině. Svině. Předtím jste byli lidi, ale teď už nejste lidi. No nic, vystoupím. Jdu na to.
kurva. Hajzle jeden, vole. Další kamoška přišla. Tak pojď. Pojď si to se mnou rozdát, ty svině. Další kamoš přišel. Ty vole, vás tu bude asi hodně, že? Jde jich tu na mě docela moc. Ty vole. No. Do prdele. Píče. Oni mě nenechají, vole, ani hovno. Píčo. Já chcípnu dřív. Ty píče. Svině, vole. Hurá. Už se povedlo. Nedaj pokoj, vole, vyusil jsem si tohle, jako. Píčo, hej, tu jich je jak nasraných těch zombíků, ty vole, dejte mi pokoj do hajzlu. To je fakt psycho. Pardon, omlouvám se, jdeme to tu prohledat. Doufám, že už mi tu nepřekrapí žádí zombici, už je to fakt psycho. Teď mě malem zasrali ještě k tomu, když nemám léky, ty vole, to je fakt v prdeli. Nezůstalo tu nic, no to je super, no. Baťoch, baťoch, baťoch. Prohledáme baťoch.